Vítejte u snídaně s Novou. No a právě teď jste zapli televizi možná včas, protože my vás budeme lákat na super zajímavé akce, které se budou konat už tento víkend a jejich spoustu. Pojďme se na to vrhnout. Martina Fischerová, jako vždy za centrálu cestovního ruchu Czech Tourism, hezké ráno. Dobré jutro. A taky Martin Krčma, kastelán státního zámku v Kroměříži, hezké ráno. Dobré ráno. Jste nám akorát vyprávěla, jak se vám dneska hezky stávalo, že na pátou zase do telky a všechno dobrý. No tak to jsou ideální chvilky na pozvánku na to, co nás čeká o víkendu. Je toho celkem hodně, tak pojďme to proběhnout, kam můžeme vyrazit. Tak tento víkend je opravdu nabitý akcemi. Zdá se, že i počasí nám bude přát, že bude poslední krásný víkend. Tak těch nápadů mám několik, kam jet. Jeden z nich je vydat se na sever do Ústí nad Labem, kde bude probíhat už šestý ústecký den porcelánu. Tady už vidíme hrnek, který úplně za symbolickou cenu si můžou návštěvníci koupit a mít ho na památku. Mm-hmm. Uvidí samozřejmě celou škálu výrobků, cibulák, bílou keramiku, bílý porcelán. Děti si můžou vyzkoušet malbu na porcelánu nebo můžou sledovat práci retušérky profesionální na bílé keramice. To si myslím, že je taky velmi zajímavé. A ta akce běží už zítra od 10 hodin ráno v atriu Muzea města Ústí nad Labem. A návštěvníci, říkám, jak uvidí výrobky, tak si je samozřejmě můžou sebou koupit. To byl jeden nápad. Druhý nápad, ten se blíží k jihu, to je do Písku. V Písku probíhá již tradiční neobyčejný festival loutkových divadel. A už tady vidíme nějaké loutky. Mm-hmm. A divadlo, loutkové divadlo Nitka bude o tomto víkendu rozdávat radost teda dětem i dospělým, protože průvod loutek jako hlavní akce začíná už zítra odpoledne v 16 hodin. Projde celým Pískem. Pak můžou diváci sledovat představení v Šapito u děkanského kostela. Samozřejmě bude výstava loutek, budou výtvarné dílny a spoustu jiných doprovodných programů pro děti. To vypadá, že těch loutek je teda opravdu hodně. Kolik jich tak bude k vidění? Hodně jich bude k vidění. Neumím to. Když to vezmeme číslem zhruba, když tak to vezmeme hodně. Číslem zhruba, tak přibližně, hodně. Tak jich bude opravdu hodně. Je to v Písku už od zítřka celý tento víkend, takže myslím, že diváci se určitě mají na co těšit. No a asi největší akcí je slavnosti královny Elišky v Hradci Králové. Ty připomínají významný okamžik v historii města, kdy si ho královna Eliška Rejčka zvolila jako své sídlo. Akce začíná také velkým průvodem, bude ohňostroj, bude divadelní představení, bude ukázka středověkého tržiště s katovnou a s ukázkou útrpného práva, to si myslím, že bude velmi zajímavé. Také bude taverna středověká s tehdejšími dobrotami a lahůdkami. A to si myslím, že bude nejzajímavější. Ta si myslím, že bude určitě nejzajímavější a celá akce bude skončená obrovskou ohňovou show a ohňostrojem. Takže to je v Hradci Králové, slavnost královny Elišky celý tento víkend. Tak Martino, já nevím teď kam dřív, protože to jsou samé krásné nápady, ale jeden nápad, který stojí za to, má také pan Martin Krčma. Vy nás budete lákat do Kroměříže, do státního zámku. Tak co se děje u vás? Tušíme, že jsou to slavnosti nebo festival Hortus Magicus. Co to je za akce a co se bude dít? Tak není to lákání přímo do zámku, ale do Květné zahrady, což je náš barokní unikát. Kvůli Květné zahradě jsme památka UNESCO, dá se říct. No a nás začalo bavit před 3 lety tu zahradu oživovat opravdu vlastně barokními kostýmy, barokním uměním. A co je takovým základem toho festivalu, je, že dáváme vedle sebe opravdu profesionální špičkové interpretace barokního divadla, hudby, tance a takové to představení lehčí, které je pro rodiny, pro děti, které jsou formou her, které jsou formou divadelních, třeba loutkových představení. A ten program se vlastně táhne od rána od 11 hodin v sobotu až do 10, kdy končí barokním ohňostrojem. Takže všechno je to vlastně přímo v tom prostředí, kde to má být. A kde zní hezky už barokním ohňostrojem. Jak vypadá takový barokní ohňostroj? Liší to vypadá se jako velká to ohnivá show teda. No to je velká. No to je obrovská ohnivá show. Ta specialita je v tom, že má lidské měřítko. On je totiž většinou přízem, je mechanický, všechno se tam přece vrčí, hejble, je to obrovský rachot, teda, abych řekl pravdu. No a my to vždycky doplňujeme i nějakou scénickou vložkou, takže opravdu ve spojení s tím prostředím unikátním, s tím labirintem Květné zahrady, návštěvník se má na co těšit určitě.
Tady už vidíme i loutkové divadlo, takže i to je součástí. To bylo v loňském roce, v letošním to bude divadlo Vojty Vrtka oba dva dny. Já myslím, že mnozí to znají, je to takové to kejklířské divadlo. A je to taková ta složka, která právě dokáže to historické umění vlastně přiblížit všem členům rodiny. To je pro nás jako hrozně důležité, aby když přijde rodina, aby si každou tu část dokázala užít, zažít, aby na profesionální umění mohli jít rodiče s dětmi, kde se vám to poštěstí. Většinou jste v divadlech, zavření po tmě, díváte se, tady jste v zahradě. Takže kdo chce zažít to opravdové baroko se vším všudy, i s barokním ohněstrojem, tak míří tuto sobotu do Kroměříže. Určitě. Je to tak, děkujeme vypadá moc. To, že tento víkend každá akce končí ohněstrojem, takže pravda, ten 100% bude. Vám ještě jednou díky.